Ahoj, všechny vás na svém kanále zdravím a jsem moc ráda, že se díváte. Dnes vám budu povídat o tom, jak jsem si splnila jeden ze svých dětských snů a pořídila si nácíčka. Nebojte, nejde o žádného nacistu, který je malý vzrůstem. Jde o našeho kocourka, který se tak jmenuje. Tak si udělejte pohodlí, dejte si třeba něco dobrého, zaposlouchejte se a samozřejmě za každý like a odběr, který mi dáte, budu moc ráda. Stejně tak budu ráda i za sdílení, tím mi pomůžete nejvíc. Jak jste si už asi všimli, tak dnes mluví avatar, který naklonoval můj hlas. Počítám, že do ledna by mělo být vše v pořádku a můj zdravotní stav to umožní a konečně bychom se mohli vidět. Začneme asi tím, proč jméno nácíček. Asi většina z vás zná Večerníček. O kocouru Mikešovi od Josefa Lady. Starší ročníky určitě. Dětmi byl vždy oblíben a o tom svědčí i hodnocení na ČSFD. Pro ty, kdo z vás ho neviděl, vřele doporučuji. No a v tomto Večerníčku je členem rodiny malé koťátko, kocourek, který se jmenuje Nácíček a je celý bílý. Dětem se většinou líbí, když dostane nové kalhotky a také proto, že srandovně šišlá. A i mně se líbil Nácíček víc než samotný Mikeš. Ale jak na to jméno autor Mikeše Josef Lada vlastně přišel, je to jednoduché. Lidé přece zkracují různá jména nebo je mění na jiná. Příkladem jsou Josef, Pepa, Aneška, Něža. A to je i případ jména Ignác. Pátým pádem voláme Ignáci, ano, a lidé si to zkrátili na Náci. A zdrobnělina je Nácíček. V papírech má jméno Agnatus a to je obdoba Ignáce. To je k jménu asi vše a teď dále k tomu, jak jsem si splnila svůj sen. Jak jsem řekla ve svém jiném videu, jednoho dne jsem se rozhodla, že si budu plnit všechny svoje dětská přání. Samozřejmě jen ty, které jsou možné. Je mi jasné, že kosmonautka se ze mě už asi nestane, ale mít zvíře, které jsem jako malá chtěla, to přeci splnitelné je. A mně se Nácíček moc líbil. Bylo to asi i tím, že byl celý bílý. A další postavička, která mě ovlivnila, byla kočička z Večerníčku povídání o Pejskovi a kočičce od Josefa Čapka. Kočička byla také celá bílá a mně se hrozně líbilo, jak má ladné pohyby a to, jak je krásně bílá. Tak jsem se rozhodla sehnat si bílé koťátko, jenže ono to není tak jednoduché. Mně se totiž líbí krátkosrsté kočky a ty, které vypadají víc jako šelma. Moje oblíbená kočkovitá šelma je panter a ten růžový také. Tak jsem googlila a našla plemeno, které přesně odpovídalo mým představám. Chaomané. No jo, jenže u nás žádná chovatelská stanice nebyla. Prolezla jsem tedy i všechny možné útulky, jestli není nějaká bílá kočička nebo kocourek v nabídce, ale bohužel. Už jsem se začala smiřovat s tím, že tento sen si nesplním, ale pak jsem na Facebooku narazila na chovatelskou stanici, která byla přesně to, co hledám. Byla jsem zpočátku skeptická, protože v jednom článku jsem se dočetla, že u nás žádná stanice není a bylo tam i varování před podvodníky. Pak jsem si všimla, že článek je staršího data a podívala se zblízka na tu stanici na Facebooku. V infu měli odkazy na články, ve kterých majitelka chovatelské stanice poskytla pár rozhovorů. Tak jsem si řekla, jdu do toho a dala si stanici do sledování, abych věděla, kdy se narodí koťátka. Přesto všechno jsem si ale říkala, že to možná pro mne nebude dostupné, protože přece jen to nejsou nejlevnější kočičky, protože je to jedno z nejvzácnějších plemen a je jich na světě opravdu málo. Ale s nadějí v srdci jsem čekala. Ono to nějak dopadne. A dopadlo. Asi za 2 měsíce byla koťátka na světě a za další měsíc byla v nabídce. Napsala jsem tedy paní chovatelce a odpověď mě mile překvapila. Za prvé, tím, že jsem chtěla koťátko jako mazlíka a ne na chov, tak cena byla velmi přijatelná a za druhé se paní chovatelka hodně zajímala o to, do jaké rodiny by koťátko případně šlo a jestli by mohlo spát s námi v posteli.
Myslím, že z našeho rozhovoru jsme byli nadšené obě. Ono taky ne každý může nabídnout koťátku klidné bydlení v rodině, kde se nikdo nehádá a nekřičí, neopíjí se, miluje zvířata víc než lidi a o Silvestru žádné rachejte a podobný rámus. A já byla ráda, že se majitelka zajímá, protože je to jeden ze znaků, že mají kočičky opravdu rádi. A není to jenom množírna. Odkaz na stanici nechám v popisku. A další znak byl, že dávají peníze na pomoc kočičkám, které to potřebují. Na fotce vidíte, jak nácíček podpořil kočičku, která to potřebuje. Domluvili jsme se, že až pojedeme do Pardubic ke Tchýni, tak se stavíme v Chrudimi, kde paní bydlí, se podívat na nácíčka a koukneme, co na něj říká Čenda. Pro ty z vás, kdo ještě nevědí, tak Čenda je naše malá Fenka. Více o ní v mém videu Proč se Fenka jmenuje Čenda. Odkaz vám dám také do popisku. Nastal den D a jelo se do Chrudimi. Návštěva proběhla úplně skvěle. Chovatelka byla sice toho času v zahraničí na dovolené, ale s chovem jí pomáhá kamarádka Lenka, která nás uvítala a přinesla nácíčka. Ten byl očividně vyplašený, ale na Čendu reagoval neutrálně. Čenda si ho očuchala a žádný náznak agrese vůči němu nebyla, jen zvědavost. Ale to jsem tak nějak už tušila, protože ona útočí jen na kočky, které na ní syčí. Když jsem si nácíčka půjčila do ruky, tak na mě vrčel. To bylo poprvé v životě, co jsem slyšela kočku vrčet. Pak mi vyskočil z ruky zpátky k paní kamarádce. Prostě ne, k tobě nechci. Pak si ho půjčil manžel a zase vrčel. Nám se nácíček líbil, ale my jemu ne. Ale to bylo normální, vzhledem k tomu, že se bál. Více o povaze a tomto plemenu se dozvíte v mém videu Khao Mané, které chystám na příští týden. Domluvili jsme se tedy, kdy si pro nácíčka přijedeme. Byl ještě malý na odvoz a čekala ho kastrace. A za měsíc jsme si pro něj jeli doopravdy. Uvítat mě přišla tato krásná kočička, kterou jsem si hned zamilovala a nechala se ode mne hladit po celou návštěvu. Přišla ke mně i maminka nácíčka a na rozdíl od nácíčka se tolik nebála a nechala se pohladit. Ale krásná mourovatá kočička bodovala, kdyby to šlo, odvezla bych si ho i s nácíčkem. Nácíček se sice rozhodl, že se mnou nepojede a zkoušel dezertovat, ale měl smůlu. Tady vidíte na fotce mourovatou kočičku společně s nácíčkovou maminkou. Doma už jsme dopředu měli vše připravené, oddělené místnosti, aby ho Čenda neproháněla, než si zvykne, všechny misky, záchod, škrábadla a odpočívadla. S sebou dostal nácík do začátku pár hraček, krmení a dečku načichlou maminkou. Po vypuštění se pustil do malého průzkumu a schoval se pod postel. Dala jsem mu tam tu dečku, co měl s sebou, a misky. První noc strávil pod postelí, ale moc toho nesnědl. Druhý den byl stále zalezlý a už jsem o něj začínala mít strach, ale v noci se odvážil a přišel ke mně do postele. Dečku si vzal s sebou. Chvíli jsme si hráli, pak se nechal pomazlit a pak spal se mnou v posteli. A tomu už zůstalo. Někdy spí i mimo postel, ale většinou se mnou nebo manželem. Do týdne se naštěstí zabydlel a začal i zlobit. Od té doby je právoplatným členem naší rodiny, který s námi jezdí i na dovolenou. Museli jsme sice změnit lokaci, protože ne všude jsou kočky povolené, ale našli jsme jen pár kilometrů dál vhodný kemp. Nejezdíme už do Lipska, ale do Jeny. Ke konci bych jen ráda zdůraznila, že i když jsem si splnila sen, nedělala jsem to jen kvůli tomu, a nácíčka máme opravdu rádi a rozhodně ho nebereme jako věc. A stejně tak nás neomrzí a neodložíme ho. Pamatujete, jak jsem v mém videu Co je to Khao Mané říkala, že to jsou upovídané kočičky, které se přizpůsobí rodině. Tak tím, že my si s nácíčkem povídáme skoro pořád, tak někdy máme pocit, že napodobuje lidská slova. Třeba když jsme jeli do Jeny a jemu se nechtělo, tak řekl nein. A my na to, hele, už mluví německy.
Nebo když manžel Čendě sypal granule, tak zahlásil málo. Jednou jsme se bavili doma, že je potřeba no auta koupit novou převodovku a nácíček na to novou. A perlička byla, když manželovi ráno do práce zazvonil budík a když ho manžel típnul, tak nácíček zahlásil makat. A to nemluvím ani o tom, že když hraje budík, tak nácíček zdatně zpívá a pomáhá. Samozřejmě je nám jasné, že doopravdy nemluví, že se jen přizpůsobuje. Ale je to vtipné. Přijde mi, jako by pochopil, že klasické mňoukání na nás moc neplatí, takže mňoukání omezil, jen na to, když naříká. A to je málo kdy. Většinou tím naznačuje, že nechce být sám. Nácičkova specialita je vyskočit na otevřené dveře, takže kromě dívání se pod nohy při chůzi, jestli se neplete a my ho nenakopli, také kontrolujeme dveře, než je zavřeme. Přece jen je na bílých dveřích docela dobře maskovaný. Potom asi jako každá kočka si umí najít úkryt, aby ho nikdo nenašel a umí si, když jde třeba spát, přes sebe přehodit dečku. Bohužel se mi dodnes nepovedlo natočit, jak to dělá. To bych musela nosit kameru na čele a spouštět jí myšlenkou, když se někde v bytě něco děje. Tak já doufám, že se vám moje povídání líbilo a že se zase podíváte na moje další video. Jak jsem řekla na začátku, budu vděčná za každý like, odběr, ale také komentář a otázky. A pokud byste mě chtěli podpořit ještě více, můžete mi koupit kafíčko na Buy Me Coffee. A když mi půjdete kávu koupit, tak se nelekněte. Stránka automaticky nabízí částky, ze kterých si můžete vybrat, ale to můžete ignorovat a zadat si částku, kterou chcete vy. Odkaz najdete v popisku. A najdete tam také odkazy na má videa, o kterých jsem dnes mluvila. A jestli chcete, aby vám žádné moje video neuteklo, nezapomeňte kliknout na zvoneček a nastavit si upozornění. Já se s vámi loučím, děkuji za zhlédnutí a za týden zase ahoj. A úplně nakonec tématický vtípek. Velmi stará dáma je na své verandě a sedí v houpacím křesle. Najednou se před ní zjeví dobrá víla a říká jí, že jí splní 3 přání. Dobře, říká stará dáma, myslím, že bych chtěla být opravdu bohatá. Stane se to, její houpací křeslo se změnilo ve zlato. Také bych byla ráda mladá a krásná. Stane se a je z ní najednou mladá a velmi krásná dívka. Tvé 3. přání? Ptá se dobrá víla, zrovna když před nimi prochází kocour staré dámy. Ach, můžete změnit mého kocoura v pohledného prince? Zeptá se nyní již mladá a krásná dívka. Stane se. A najednou před ní stojí mladý muž, větší fešák, než by si kdokoliv mohl představit. Nemůže z něj odtrhnout oči a celá se třese napětím, neboť se pomalým krokem blíží k ní. Pomalu se k ní s úsměvem nakloní a zašeptá jí do ucha: Vsadím se, že lituješ, že jsi mě nechala vykastrovat.